Vítám vás u československého podcastu Týdeníku Respekt. Jsem Andrea Procházková a se mnou ve studiu sedí šéfredaktor Respektu Erik Tabery a na dálku komentátor slovenského deníku N Martin M. Šimečka. Československý podcast budete odteď poslouchat pravidelně, a to první týden v měsíci, kdy se budeme společně bavit o tom, co se v posledních týdnech stalo v našich krajinách. Ahoj Milane. Ahoj Andreo. Ahoj Eriku. Ahoj a dobrý den. Začneme jako minule, a to otázkou, co nejzásadnějšího se z vašeho pohledu vlastně za poslední měsíc od té doby, co jsme spolu mluvili, stalo. Tak Milane, jestli začneš? Začnu spíš jako světem nebo naším blízkým okolím, tak pro mě je hodně bedlivě, i když teda zatím těch informací málo, je pokus teda o ukrajinskou ofenzívu u Chersonu. Což by znamenalo zvrat v té válce v tom, že Ukrajinci se poprvé teda pokoušejí nějak prolomit prostě ruskou obranu a dělají to velmi sofistikovaně, ale zároveň teda o tom moc nevíme, protože tají informace, tak, ale myslím, že to je hodně zásadní zvrat v té válce, pokud se jim to samozřejmě povede. A pak ještě mě zaujala, byť na to nemám úplně silný názor, ale ta debata o vízách pro ruské turisty. Tam směřujeme teda k tomu, že Evropa minimálně teda zrušila ten původní benevolentní režim, to znamená, že Rusové budou mít těžší přístup k vízům než dotud. To je iniciativa české vlády, která by nejradši udělala vlastně úplný zákaz a jakýchkoliv turistických víz, plus by ráda neplatnila ty současné. A je to taková jako kontroverzní věc na té evropské úrovni, se vlastně dohaduje, jak moc je to dobrý nástroj boje proti ruské válce. Já mám k tomu, nemám úplně pevný názor, ale tam je zajímavé to, že vůbec k tomu došlo a že to k tomu došlo pod tlakem východní a severní Evropy v rámci Evropské unie. Což je důležitá věc, protože se ukazuje, že naší část Evropské unie, včetně Skandinávie, začíná mít poměrně silný vliv na vývoj Evropské unie, což je nebývalé. Jako, samozřejmě souvisí to s válkou na Ukrajině, ale mění se vlastně rovnováha sil. A ta východní a severní Evropa začíná mít relativně mnohem větší vliv než doposud, což je zajímavé. A tento, jakoby to stížení víz pro Rusy je přinejmenším jakoby kompromis, ale který vzešel na základě tlaku teda z této části Evropy, která chtěla samozřejmě ty víza zrušit úplně. Ale říkám to, že to je ten vývoj je důležitý, prostě, protože to znamená, že tady se něco děje prostě v rámci těch siločár prostě v Evropské unii, což a je považuji za dobrý vývoj, že střední a východní Evropa nabírá sílu. Kromě toho, co zmiňoval Milan, hlavně teda tu ofenzivu ze strany Ukrajiny, asi bych zmínil i smrt Gorbačova, protože kromě toho, že hrál nějakou historickou roli, tak pro mě to byl vlastně první politik, já jsem byl v 80. letech dítě, takže to byl takový jako první politik, kterého jsem vnímal na nějaké té globální úrovni, s tím, že ho i mám vnímat, protože se něco na základě i jeho kroků mění a odehrává. Takže to je rozhodně událost. A potom všechno, co souvisí a co se tak jakoby sbírá v souvislosti s tou energetickou krizí a přípravou na zimu, protože si myslím, že to je úplně obří téma a že my jsme vlastně teď na prahu těch událostí, takže už vidíme nějaké nitky, které k tomu vedou a má to vliv samozřejmě i na politiku vlády, myslím, že víceméně i v obou zemích a tak. V
Pojďme se kouknout dovnitř našich států a já bych začala Slovenskem, protože my jsme ten podcast minule končili s tím, že dneska už bychom mohli vědět, co se dneska teda 1. září bychom mohli vědět, co se na Slovensku stane s politickou krizí. Takže všichni čekali, že dnes už to bude jasné, že ta vládní krize bude mít aspoň nějakou cestu ven. Milane, proč se tak nestalo? No, protože Igor Matovič jako obvykle nesklamal a přišel na poslední chvíli s nápadem, který je pro něj typický, byť ho předkládal premiér Eduard Heger, protože Matovič je stále na dovolené ve Španělsku a odtud poslal, samozřejmě to je všechno jeho návrh, že teda stručně řečeno 10 podmínek, za kterých, když Svoboda a solidarita Richarda Sulíka, když je přijme, tak on odstoupí z funkce ministra financí, jak to žádá teda Sulík. No, na té věci je nutno říct, že je podle mého názoru v zásadě celý ten jeho návrh nepřijatelný, proto Sulík vlastně už také včera teda ve středu, jak plánoval, tak tu demisi podal hned ráno. Ti další ministři ještě ne, on je požádal, aby počkali do pondělí, až se dá Matovičovi čas na rozhodnutí s tím, že řekl dobře, ale nejdřív, protože Matovič prostě to podmínil, že až všechny jeho podmínky to SAS splní, tak pak odejde z funkce. No, ale to znamená přijetí různých zákonů, to znamená, že by odešel z funkce někdy v prosinci, v nejlepším případě. A Suli říká, tak to ne, prostě odejděte z funkce hned a pak se můžeme bavit o těch podmínkách. A teď teda Matovič je na jeho straně teda nějaká reakce a proto se čeká do pondělí. No, proto to zdržení a celá ta situace je prostě absurdní. Ono to vůbec nedává vlastně smysl z pohledu venku. Já jsem četla analýzy slovenských expertů těch požadavků, tam jsou nějaké nové daně, 100 milionové plošné výdaje, podpora rodinného bonusu, dokonce i nějaká změna ústavního zákona o daňové brzdě, pokud to správně chápu. A jsou to vlastně věci, které jsou buď v praxi nerealizovatelné dneska, anebo vlastně naprosto s nima SAS nesouhlasí. A zároveň vlastně byly oznámeny jako po 2 měsících toho, co teda jako na to byl čas vyjednat tyhle podmínky. Tak co jako Matovič chce? Chce teda zůstat v té vládě do toho prosince, kde se to ukáže znova, nebo jako co je jeho cílem, že je to takhle nahrnuto a vlastně on musí sám vědět, že to je nerealizovatelné? No, ono je to těžké prostě vlastně vůbec jako komentovat nějak racionálně. Prostě tam musíme počítat s tím, že pokud se ptáš na to, co Matovič chce, tak jako z toho, jak já ho už znám a znám celé Slovensko, tak jeho jediným cílem je z této situace vytěžit 2 věci. Za prvé, aby vypadal on jako ten, kdo zachraňuje Slovensko a hodit celou vinu na Sulíka. Silný motiv je samozřejmě se Sulíkovi pomstit za příkoří, které mu jakoby napáchal na něm. A Matovičova kombinace pokusit se z té situace vyjít vítězně, byť to znamená potenciální pád vlády v budoucnosti. Je pro Matoviča prostě hlavní cíl je, že on může říct, já jsem chtěl dobře pro Slováky a Sulík mi v tom zabránil a proto padá vláda. On vlastně nedělá nic jiného, on hledá cestu, jak se on sám marketingově, jak prodá tento svůj krok, nebo jak přemýšlí udělat ten krok tak, aby on měl pocit, že v něm z něho vyjde vítězně. To je celá jeho, tam žádný jiný motiv není. To tam prostě on je bohužel v tom je člověk, který jinak neuvažuje. Jenom tom, jak může v nějakého konfliktu, který sám stvořil, vyjít vítězně na úkor druhých. To je celá motivace. Eriku, ty jsi napsal komentář pro slovenský deník N ještě předtím, než Igor Matovič oznámil tady ty svoje body, i když teda on to neoznámil sám, jak říkal Milan, ale přes lidi z Olano. A napsal si, že aby mohl vlastně odejít jako politik z budoucností, tak by musel teď odejít a ne čekat a vlastně prodlužovat tu situaci a tu krizi. A Milan naopak teď říká, že on to možná dělá proto, aby se zachránil v mediálním prostoru. Tak myslíš si, že to může být ten druhý recept na to, jak odejít jako vítěz nebo jako politik z budoucností?
Ono to vlastně není v rozporu s tím, co říká Milan, protože možná jako Igor Matovič cítí, že už nikdy v žádné vládě nebude, tak tam chce zůstat co nejdéle. A on tam je vidět, a je to vlastně, myslím, že je opravdu strašně zajímavé sledovat. Je to příběh celé řady zemí, my jsme to měli také v nějaké podobě, a to je to, když jeden člověk, jeden politik vlastně jakoby zajme tu společnost a vlastně jenom on je klíčem k řešení toho problému a zároveň odmítá ten problém řešit v zájmu té veřejnosti a sleduje víceméně jenom sám sebe. Je to pozoruhodné za normální okolností, vzhledem k tomu, co už jsem říkal, co stojí, co čeká náš region teď během té zimy, tak takhle oslabovat vládu a oslabovat tu společnost je takový malý zločin, protože tady půjde opravdu pro spoustu lidí o nějakou existenční situaci. A Igor Matovič neumožňuje vůbec vlastně té společnosti se posunout dál a řešit něco podstatného. V tom je to vlastně fascinující, ukazuje to nějaké limity té demokracie, se kterými se samozřejmě musíme jakoby vyrovnávat. Nicméně ve chvíli, kdy ten jeden člověk dokáže takhle uhranout tu politickou scénu, tak to značí fatální krizi vůbec v tom politickém systému. Je tady samozřejmě třeba říct, že ono by se to dalo vyřešit i nehledě na něj. Ve chvíli, kdyby premiér ho prostě odvolal a kdyby se Olano zachovalo rozumně a řeklo, hold, se nedá nic dělat, ale jak jsem sledoval ty výroky a rozhovory s jednotlivými aktéry Olano, tak zatím se zdá, že drtivá většina té strany za Igorem Matovičem stojí a zřejmě prostě si myslí, že tahle strategie je správná, ale myslím, že to si dneska už myslí opravdu jen oni. Přitom taky říkali, že ty požadavky nevěděli do poslední chvíle sami a že vlastně pan ministr financí jim to tak jako vzkázal na poslední chvíli. Postavil se k tomu Richard Sulík, předseda SAS, vlastně dobře, když řekl, já tu demisi stejně podám, pokud Igor Matovič prostě do pondělí neodstoupí, tak my nebudeme jednat ani o těch bodech a pak naši tři zbylí ministři odstoupí a vy budete mít menšinou vládu. Je to podle tebe správná strategie? Za mě je a jediná možná. Jako vlastně on udělal strašně chytrou věc v tom, že ve chvíli, kdy na pár vteřin Igor Matovič převzal iniciativu, tak on mu ji vlastně během pár vteřin zbořil a vzal si ji zase zpátky, protože on ukázal, že na té pozici nelpí a že chce vlastně po Matovičovi to samé. Prostě pojďme vyřešit, my dva odejdeme, vyřešíme ty body a ta země bude moct fungovat dál. Takže v tomto ohledu podle mě on zafungoval správně a vzal opět Matovičovi iniciativu. Myslím si, že v tom je vidět, že Sulík je politik. Matovič je konferenciér, šéf prostě nějakého cirkusu, kde on se baví a vytahuje různé kejkle a myslí si, že to je vlastně jakoby podstatou té práce. Takže v tom, myslím, že i tady na tomhletom místě je docela vidět ten rozdíl. Slovenská prezidentka Zuzana Čaputová včera na tiskové konferenci řekla, že takto se vládnout nedá a nemá. A ta tisková konference byla celou dobu o tom, že vlastně nechápe, jak to, že se ty politici vzájemně nedokázali bavit. Milane, dokázal by si popsat vztah vlastně Sulíka a Matoviče, protože on se táhne docela dlouho a zároveň to tak trochu vypadá, že ta vláda je celkově zahleděná sama do sebe oproti tomu, co se děje okolo nich, ať už je to ta energetická krize, vývoj na Ukrajině a podobně, tak oni vypadají, že jsou vlastně strašně fascinováni sami sebou a tím, co vlastně řeší. Ano, no tak to je. Oni kdysi byli vlastně docela dobří kamarádi, protože když byli v opozici, tak společně pořádali demonstrace proti Ficovi a tak dále. No ale samozřejmě situace, jakmile prostě spolu vládneš, je něco úplně jiného. Nutno říct, že Sulík taky není teda žádný jako dokonalý politik, taky řekl, má svoje hodně much.
ale přece nám je to nesrovnatelné s Matovičem, který prostě je člověk konfliktu. A on, jakmile Sulík jenom několikrát Matoviče začal kritizovat za nějaké jeho kroky, to už dávno ještě, jak začala ta pandemie, tak prostě Matovič ho pojal jako nepřítele a z toho konfliktu se Sulíkem vlastně žije on osobně. Já myslím, že ho to stravuje vnitřně a že ho to zároveň ale baví. A když člověk, ale to, co říkal Erik, je důležitější prostě, protože do tohoto konfliktu byla vtažena celá ta strana a ti lidé nejsou schopni rozeznávat úplně jakoby normální věci. Jako oni ztratili rozum de facto. Jako člověk to zažívá samozřejmě, že vidí, že ale toto má takovou sektářskou povahu. Už jakoby ta strana prostě i ti její členové, až na nějakých pár výjimek. Ale když člověk sleduje ty debaty, a to nutno říct si prostě ze strany jako Sulíkovy strany, to zaseknutí se v tom obvinování, kdo co všechno jakoby udělal tomu druhému, je naprosto šílené. To jako se nedá poslouchat, to je, a ti lidé jsou úplně opravdu, jako je stravuje ten konflikt způsobem, že nejsou schopni vnímat nic jiného, natož teda zemi, které by měly jakoby vládnout. A to je ten obraz, je opravdu zdrcující v tom, že i já už mám problém to sledovat, byť je to vlastně moje jakoby profese. Protože mě to prostě už šíleně nebaví, to je jako telenovela prostě, ve které jakoby už ztratíte jakýkoliv kontext toho, co bylo předtím, ten scénář se ztratil prostě v naprostém chaosu. A vy se díváte na něco, co už nedává vůbec žádný smysl. Jak si ti aktéři odkazují na něco, co už dávno by zapomněli, ale oni si to pamatují, protože přesně si pamatují všechny křivdy, které na sobě napáchali. A společnost v podstatě na to a už ani nekouká. Jakoby společnost už na to kašle, prostě ona tu vládu hodila už přes palubu. A my se ocitáme v situaci, kdy, jak říká Erik, prostě před náma je docela děsivá teda zima a všechno, co s tím souvisí, včetně cen energií. A ta vláda se zabývá prostě sama sebou, nebo Matovič se zabývá Sulíkem naopak. A to je opravdu jakoby děsivý obraz. Dva měsíce lidi z Olano vlastně opakovali, že Igor Matovič nemůže odstoupit ze žádných okolností, protože vyhrál ty volby a musí být v čele té strany, ale ve vládě. Včera jakoby otočili, že říkali, že odchod Igora Matoviče je reálně ve hře. Tak je reálně ve hře, nebo to je jenom nějaká hra? No, tady je zajímavý posun, který zatím ještě jako uvidíme, jaký bude mít psychologický efekt. Ale ten samotný fakt, že Matovič připustil svůj odchod, byť ho podmínil různými šílenými požadavkami a že to nebude hned a tak dále. Znamená jistou změnu, která, a teď to já jenom odhaduji, že to může do jisté míry pomoct teda Hegerovi, třeba jako předsedovi vlády i té straně, že když už Matovič jednou připustil, že může odejít, tak by mohli vyvinout tlak na něj, no tak když už si to jednou připustil, tak odejdi hned a ne až po třech měsících, aby se ta situace vyřešila. Neříkám, že se to stane, ale ten samotný fakt, že Matovič připustil svůj odchod, mění trochu situaci, ale do jaké míry, to uvidíme v pondělí. Taky jsme měli politiky, kteří říkali, že nikdy neodstoupí a nakonec museli. Takže jsme vlastně po dvou měsících tam, kde jsme byli na začátku, nevíme, jestli bude menšinová vláda, jestli se třeba prosadí změna ústavy a budou předčasné volby, protože momentálně Slovensko nemá tak jednoduchou možnost vyvolat předčasné volby jako my. Tak vlastně by mě možná zajímalo ten pohled zvenku, jo? Protože my se řítíme do té zimy, o které jste mluvili, je potřeba nějaká jednota Evropy, zároveň se blíží italské volby, kde pravděpodobně vyhrají fašisté a velmi jako prorusky naladěné síly. U vás tam na Slovensku vlastně stojí někde v řadě a čeká na svoji šanci buď Petr Pellegrini, nebo Robert Fico, nebo Republika, nebo strana Mariana Kotleby. Tak co by to vlastně znamenalo pro tu Evropu, Eriku? No, kdyby to dopadlo všechno takhle špatně, tak by to znamenalo samozřejmě nějaké větší riziko, pochopitelně mnohem větší riziko pro Evropu, jak když dopadnou špatně volby v Itálii, než když se tak stane v Česku nebo na Slovensku. A to špatně, myslím, teď zejména třeba pokud by se měl měnit ten vztah k Rusku. To uvidíme. Jakoby z tohohle hlediska si myslím, že dvojnásob je důležité se snažit hledat nějakou
míru rozumné stability a snažit se řešit skutečné problémy lidí, což by se dalo, by se mohlo zdát, že v Česku je o trochu teď lepší, byť samozřejmě kauza Mlejnek, která vyčerpávala a oslabovala vládu poměrně dlouho v kritickou chvíli, tak také odváděla pozornost od řady důležitých témat. Nicméně ta vláda pořád se pokoušela v tom pracovat. Myslím si, že mnohem větší problém u nás je v té vládní komunikaci vůči veřejnosti a v, řekl bych v jistém ohledu, schopnosti pochopit, že to, co nás čeká, je opravdu bezprecedentní problém a že nejde vyřešit takovou tou klasickou ideologickou formulkou, buď to z jedné strany snížíme daně a z druhé strany zvýšíme daně, a což teď myslím jako ve zkratce. A je vidět, že část těch politiků i vládních si to uvědomuje, takže už mluví dokonce kritičky k tomu, co se u nás děje, nebo spíš neděje, co ta vláda nedělá. Ale já mám obavu, že pokud se ta zima nezvládne aspoň nějak dobře, myslím, že ideálně zvládnout nepůjde, že to bude opravdu tak velký problém, ale aspoň trochu dobře, kdyby se to podařilo, tak jasně, tak to bude těžké a může se potom jako kodrcat dál. Já mám obavu, že když by se to nezvládlo, tak ta proměna v řadě zemí, včetně těch našich, může být opravdu velmi špatným směrem. A v tomhle tom ohledu ty politické reprezentace mají prostě dvojnásobnou odpovědnost, protože jak na Slovensku, tak v Česku jsou v těch vládách prostě demokratické síly. Milane, pojďme to dát trochu optimismu té slovenské situace a vládní krizi. Co by byl ten nejlepší scénář, jak by to teď mohlo dopadnout? Tady ten celý chaos, to, že vlastně tak trochu netušíme, co bude, ale chtěli bychom, aby to dopadlo dobře. Tak co by to bylo? Tak nejlepší by samozřejmě bylo, kdyby Matovič do pondělí teda uznal svoji prohru, odstoupil a ta vláda se dá jakoby znovu dohromady a začnou řešit teda to, co mají na stole, a to jsou všechny ty opatření prostě jako proti té zimě. Ideální v tomto případě opravdu by bylo, kdyby aspoň ta vláda mohla vydržet tímto způsobem ještě aspoň rok, byť si myslím, že to už je tak maximum, co dokáže, překlenul tu zimu a nějak prostě těm lidem aspoň trochu dát naději, že se vládnout dá aspoň v její zájmu, aspoň trochu. Protože to v situaci, které se teď nacházíme, je skutečně naprostý propad nedůvěry prostě vůči vládě, což znamená samozřejmě prostě v očích lidí i částečně to působí na něj i v nedůvěru jako demokracii. To je ten problém, který na Slovensku máme, poměrně vážný. No, ale já mám pocit, že to je příliš optimistické, protože potom neumím si úplně představit, že by to tak šlo tak hladce, jak to teď říkám. Byla by to poměrně takový malý zázrak, kdyby se to povedlo, upřímně řečeno. Takže si myslíš, že nejpravděpodobnější je, že bude chvilku vládnout menšinová vláda, pak se přejme ústavní zákon a budou předčasné volby? No, obávám se, že to je pravděpodobnější. I s tím, že ta menšinová vláda ve skutečnosti nemůže vydržet, já myslím dokonce i ten koaliční partner Boris Kolár, který je teda taky nestojí za řeč, ale tomu zjevně tahle situace nevyhovuje a bude chtít předčasné volby. A je to sice technicky komplikované je vyvolat, nicméně je možné přijetím změny ústavy, to možné bude. A za té situace, kdy to bude taková křeč, tak asi ty strany se shodnou na tom, že lepší budou předčasné volby, ale to samozřejmě není dobrá situace. To je... A jak říká Erik, samozřejmě Slovensko v tomto smyslu nehraje tak velikou roli, byť jako ukrajinský soused samozřejmě hraje větší, než kdyby to byla malá země někde jinde, jako třeba Česko, které hranice nemá. Ale zase nutno říci, že ten italský problém může být větší. Já ale zase na druhé straně, a to bude zajímavé vlastně vidět, do jaké míry je schopnost Evropy zvládnout tuto situaci, protože na ní se ukáže doopravdy, jestli teda Evropská unie je nebo není velmocí, nebo je nebo není taky říší, kterou nutno brát vážně. A hodně bude záležet, ta Itálie samozřejmě, to bude zajímavé prostě v tom, ta hlavní strana, která má zvítězit, paní Meloni,
ona není proruská, ona je teda hodně antiruská, aspoň to zdůrazňuje, což je jakoby relativně dobré. Na druhé straně má fašistoidní prvky. Jiná věc je, že v Itálii padají prostě, respektive stoupají výnosy z dluhopisu, což znamená, že je vlastně dluhová krize v Itálii, jinými slovy. A pokud se Itálii nepodaří tu nedůvěru investorů zvrátit, je to jedna z nejzadlužnějších zemí v Evropské unii, a protože čeká zároveň na to, že ji spasí Evropský fond pomoci, který je obrovský pro Itálii, čímž ale bude muset splnit nějaké podmínky, že? Tak tam se ukáže, jestli Evropská unie a vůbec jako politikové jako takový jsou schopni uznat realitu, a že ta Itálie dokonce i ve špatném výsledku těch voleb nedemokratických politiků, kteří zvítězí, budou muset uznat realitu a nějak se přizpůsobí, řekněme, tomu, co diktuje nejenom Evropská unie, ale taky teda mezinárodní finanční trhy. A já tam jakoby doufám v to, že všechny tyhle souběžně, všechny ty procesy, pokud je zvládne, ta Evropa zvládne, tak z ní vítěz vyjde jako hodně posílená. A samozřejmě může se stát, že ta zima ji zdrtí. Ale já jsem spíš optimista. Tak se pojďme přesunout do Česka. A nás tady zase zmítá kauza ředitele civilní rozvědky Petra Mlejnka, který teda už je dneska bývalý ředitel civilní rozvědky, protože včera 31. srpna podal rezignaci. A vlastně ten problém, který s ním souvisel, byl to, že se stýkal s hlavním aktérem korupčního případu Dozimetr Michalem Redlem, kterého policie před 2 měsíci přibližně zadržela a je nyní ve vazbě. A když to vyšlo najevo, tak Petr Mlejnek už byl v křesle, ale ministr, premiér, vlastně vláda, kdokoliv, říkali, že to není problém a dokola vysvětlovali, proč to není problém a moc se jim to nepodařilo a skončilo to naposled tou rezignací. Eriku, je to podle tebe správné rozhodnutí, že Petr Mlejnek rezignoval? Určitě ani prostě nebylo. Měl to udělat dřív, ve chvíli, kdy se vlastně rozpoutala ta kritika a trvala dlouho. Navíc je třeba říct, že ta kritika byla ve své podstatě oprávněná, že prostě měl kontakty, které mít neměl. Neměl podle mě dostatečnou prověrku na tento post. I to podivné podnikání jeho ženy. Vlastně těch otázek tam bylo strašně moc a myslím si, že zrovna u vlastně tajných služeb by mělo být jasno, aspoň jako co nejvíc to jde, že to rozhodnutí je profesně správné. A myslím, rozhodnutí o tom, kdo tu instituci povede. Tady se to prostě jako fatálně nepovedlo a já jsem popravdě řečeno čekal, že to bude tohle řešení, protože to se tak dělá, aby ho nemusela odvolávat vláda, čímž by jeho vlastně ještě víc potupili, zároveň by museli přiznat, že udělali chybu, tak to se hraje tak, že on řekne, já se obětuju, oni řeknou, škoda, přišli jsme o skvělého chlapíka, ale ve skutečnosti bouchají šampaňský, že to mají pryč. Ale oni to je pryč jenom jako částečně, protože samozřejmě zůstává tady fakt, že to bylo špatné rozhodnutí, to jmenování. Tu vládu to oslabilo, proto je to hlasování o nedůvěře, byť by určitě byla záminka i pro jiné. Ale jako z mého pohledu ta vláda se oslabila v nejméně vhodnou dobu a vlastně strašně zbytečně. Samozřejmě z dlouhodobého hlediska my budeme asi sledovat pečlivě, co to způsobí s Vítem Rakušanem a celým stanem, protože tolik chyb, tolik malérů na jedno uskupení v tak krátké době jsme tady dlouho neměli, myslím, u demokratických stran, jinak Babiš s tím vyšel za jeden den celkem běžně, ale i z pohledu té vlády si myslím, že to je zátěž, která podle mého odhadu se bude jenom prohlubovat, že se to tím jako nevyřešilo. Proto bych se vlastně chtěla zeptat, co jsme se dozvěděli o fungování ministra vnitra Víta Rakušana, ale vlastně i celé vlády, tím touhle celou kauzou, protože vlastně trochu s podivem, jak oni k tomu přistupovali, nejprve to hodně podceňovali. A je to už několikátý problém, je to vlastně podobný scénář, nejprve to podceňujeme, spochybňujeme, že to není důležitý, pak teda řekneme, že to je důležitý, ale že si nemyslíme, že ty důvody jsou pro to,
aby vlastně někdo odstoupil, nebo aby se to nějak prostě řešilo prakticky na politické úrovni. Pak mluvíme o tom, že Andrej Babiš dělal horší věci občas, tak jako je tam mezi řádky řečeno. A pak teda nakonec to vyřešíme tak, jak se to mělo vyřešit na začátku. Tak je to nějaký jako modus operandi této vlády, ministra vnitra? Je, protože to, co si popsala, se vlastně děje opakovaně. STAN a Vít Rakušan evidentně na tu situaci vládní nebyli připraveni. Nebyli připraveni ani odborně, ani personálně. Ukázalo se, že tu stranu tvoří opravdu pár lidí a myslím, tvoří teď tu, řekněme, mentálně profesní kapacitu. Jinak je tam samozřejmě víc členů, ale po pár těch skandálech oni de facto přišli o kompletní elitu. Ve chvíli, kdyby odešel Vít Rakušan, tak de facto ta strana už je vlastně mrtvá. Oni i to došel potom jako do vlády. To jsou lidé, kteří vlastně, o kterých se předtím vůbec nevěděli, že by se mohli stát ministry, třeba i ministr Síkela. A to znova není dobře. Je to vidět na celé řadě kroků, ať už třeba v jejich komunikaci i té krizi a jednání. Tam je vidět ta neskušenost, že to nejsou politici. Myslím si, že Vít Rakušan strašně podcenil a tu velkou politiku a velice silnou opozici, protože prostě je silná opozice, má navíc i mediální podporu. A myslel si tak trochu, že vlastně ta společnost se ponese na euforii, že oni jsou ti dobří, čistí, což platilo v tom, že se porazilo silné populistické hnutí, zůstali bokem extremistické strany. Nicméně to neznamená, že ta společnost bude rezignovat na nějaké nároky a na to, že ty politici musí prostě splňovat kritéria a dělat dobrá rozhodnutí. A on tohle to všechno podcenil, takže se mu nakumulovala tolik chyb, které právě nedokáže ještě navíc rychle řešit. A jestli by se to dalo brát, že to je jako mladická nerozvážnost chyby, dobrý, možná ta vstřícnost k těm politikům na začátku jako trochu větší má být nebo může být, ale já myslím teda, že Vít Rakušan už vystřílel, co všechno mohl. Já jsem psal na Web Respektu, že kdyby byl kocour, tak prostě už přišel o 8 životů a ten má teď jako jeden poslední, to znamená jedna chyba a podle mě končí. Takže z tohle hlediska je to celkem dramatická situace a je vidět opravdu, že ani on, ani ta strana nebyla připravena na takhle velkou zodpovědnost. Milene, jak se ty díváš na kauzu Mlejnek, ale obecně na to fungování české vlády ze Slovenska, protože jedna ze stížností, která vlastně dlouho držela Petra Mlejnka v té funkci, bylo, že ta pozornost kolem šéfa rozvědky vlastně škodí té rozvědce, která má chránit bezpečnost státu a provádět vlastně v zahraničí nějaké operace. A že vlastně jako tady to, co tady vytváříme, tak škodí státu. A to byl jeden z těch argumentů nejen pana Mlejnka, ale vlastně i ministra vnitra. Tak by mě zajímalo, jak se na to koukáš z té slovenské reality. No právě to je. Já se na to musím dívat jako s otevřenými ústy, že ta česká vláda, já rozumím tomu, co říká Erik samozřejmě, ale že česká vláda to, se tohoto problému nějak zhostila ze ctí, teda minimálně v tom, že ten pan Mlejnek odešel sám, protože na Slovensku u nás tajné služby jsou neskutečný průšvih prostě. U nás je bývalý teda šéf bezpečnostní služby, teda SIS, pan Čolinský trestně stíhán, a to byl ve funkci možná pár měsíců za korupci. Už je tam jiný člověk, ale ta tajná služba na Slovensku je v rozkladu naprostém. Takže když se na to dívám slovenskými očima, tak si říkám, teda mít vaše problémy. Nicméně, uznávám, že to, co říká Erik, si myslím, že je navzdory tomu, že ta česká vláda ve srovnání s tou slovenskou je na tom nesrovnatelně lépe, i co se týče jakoby normálně takové politické kultury, ale i jaksi i věcnosti. Ukazuje se, že opravdu politika je prostě hrozně komplikovaná profese, která prostě, a to už kolikátý, pokolikáte už zjišťujeme, že politik, který přijde
buď z komunální politiky, nebo z ulice, jako Matovič nebo a další, prostě v té politice nemůže obstát, protože nemá tu základní schopnost té politice rozumět a chovat se a řešit ty věci, jakoby věcné problémy, o které tady samozřejmě jde především. A to je to, čím prochází naše země, procházejí prostě už leta. Že do politiky se může dostat kdokoliv, když má dost peněz nebo charisma. A pak se v té politice, když se dostane do vlády, ukáže, že to je vlastně hrozný průšvih, protože neumí vládnout, neumí tu politiku dělat. Myslím, umí se do té politiky dostat, ale neumí ji potom dělat. Což je ten problém vlastně všech našich zemí ve střední Evropě nebo postkomunistických zemí, kde jsme tuhle jako roli politiky podcenili, protože prostě v tom Německu nebo v jiných státech v západní Evropě prostě je politika profese, ke které se člověk jako propracovává lety. Čímž pochází z dola, z politických stran, kterého vlastně toho člověka vychovávají k politice. A on si projde všemi fázemi té politiky, od té malé komunální až po tu stranickou a potom tu velkou. Ti lidé jsou obvykle už připraveni tu politiku dělat. Ale to je prostě to, co západní demokracie pěstovali desítky let a my ne. Ale na druhou stranu, jo, jako papírově, jsou to všechno profesionální politici v tom, že ať už je to Igor Matovič, Richard Sulík, Vít Rakušan, teď tady neporovnám a nestavím na stejnou úroveň, jo, ale říkám, že to jsou opoziční poslanci dlouhodobí, který pak se dostali do vládních funkcí, předtím často byli v komunálu, Vít Rakušan byl starostou Kolína. To jako nejsou přece neskušený lidi, kteří by nevěděli, jak ta politika funguje. Otázkou je, jestli jich chtějí respektovat, to je myslím, že to druhá věc. Ale přece to nejsou jako lidi, ani Igor Matovič není člověk z ulice, že jo? Jeho lidi v jeho straně možná jo, ale jako on sám byl v té poslanecké sněmovně. Tak čím to je? To přece není tím, že by neměli školu politiky. Oni seděli v tom parlamentu dlouhou dobu. No, jako u Víta Rakušana samozřejmě trochu kulhá to, co říkám, protože proto opravdu byl v komunální policii a ta, i byť ona se neúplně podobá té velké, a tam je možná ten velký rozdíl, ale dobře, měl nějakou zkušenost, ale já mám pocit, prostě u Matoviče to neplatí, protože být opozičním politikem, který dělá v podstatě cirkus v parlamentě, nic jiného. Jako on o té politice vlastně vůbec nic nevěděl, ale i kdyby, tak jeho povaha mu to neumožní, aby vládl. Dobře, to je druhá věc. Ale obecně ten problém je, že vlastně ti politikové, když přijde do vlády, tak jakoby nemají, možná ten problém je prostě, že nemají oporu v těch stranách. Erik o tom říkal prostě už, když ho tam psal, a ten problém těch politických stran na Slovensku je fatální. My vlastně politické strany téměř nemáme. Protože Matovičová strana má 50 členů a je to vlastně strana jednoho muže, který drží klíč od pokladny. Sulík taky, jeho strana má jenom 200 členů. To není žádná politická strana. Oni nemají žádné zázemí. A také proto taky nemají lidi, které můžou dát do těch na ty ministerské posty a důležité funkce. Protože si je nevychovali. A pak je prostě sbírají z ulice. Slovenský problém je v tomto ještě vypuklejší. Ale víceméně se ukazuje, že když ty strany nemají prostě tu dlouholetou zkušenost, kdy si vychovají doslova, jak se tomu říkalo, kdy si kádry, že jo? Ještě za komunismu. Ale tak to je. Vy si musíte vychovat ty lidi prostě, abyste mohli normálně vládnout, protože prostě ty lidi musí mít nějaké zkušenosti a znalosti. A starostové v tomto, obávám se, že doplatili teda na to, že ano, fungovali v komunální politice, ale neměli páru o tom, jak se dělá prostě velká politika na celostátní úrovni. Já myslím, že to přesně tak je a že obecně v té české politice, a tady, jak říká Milan, na tom Slovensku, se vlastně strašně podceňuje to odborné zázemí. Jako kdybychom si udělali nějakou anatomii toho, jak vlastně se Vít Rakušan dostal do problému s jmenováním Mlejnka, tak myslím si, že jeden z těch důvodů je, že neměl tým lidí, kteří třeba už předtím analyzovali, co se v té bezpečnostní komunitě děje, kdo jsou třeba potenciální šikovní lidé a tak dále. I on tady zmiňuje, že to jméno pana Mlejnka dostal tak, že to zmínil jediný poslanec z KDU ČSL a jeho to zaujalo a pak se zeptal dalších a pak se potkali a jmenoval ho. A
v tom je rozdíl třeba i v té velké politice, proto se jí říká velká. Ta rozhodnutí můžou mít fatální dopad, jsou pod mnohem větší kontrolou. I dnes, ať už média, nebo samozřejmě lidé z různí lobbysti a tak dále, jsou připraveni na to si analyzovat lépe než mnohdy ti vládní politici, kdo je, kde, jakou má minulost a tak. A tady se podle mě dostal právě do té situace tím, že neměl to odborné zázemí. My nemáme zatím informaci, že on by, myslím, že ani náznakem jsem to nikdy neviděl, že by Vít Rakušan ho jmenoval právě proto, že je namočen do nějakých kaus a bude mu sloužit a tak. To ne, to bylo prostě špatné rozhodnutí, které vycházelo z špatně nastavené politiky. A tam vlastně o tom bychom se měli skoro bavit víc, protože politici se nepochybně i z těch chyb poučí a můžou být jako potom jak v mnoha ohledech lepší, ale pokud my nezměníme tu podstatu, to, že tady je třeba mít nějakou odbornost, odborné zázemí a týmy, že se nemají všechny peníze dávat čistě do marketingu, protože pak ta politika vypadá opravdu marketingově. To myslím, že je obrovské téma a je to obrovské téma jako roky, co vlastně píšu o politice, což už bohužel je docela dlouho, tak tenhle ten problém je pořád na stole. Já jenom dodám, že to je, ten problém je dvojí. Za prvé, přesně jak říká Erik, ale jako to téma strašně hrozně není vůbec sexy. Prostě mluvit o odbornících v politice, lidi začnou spát okamžitě, prostě, když o tom začneš mluvit, ale je to přitom úplně klíčová věc. Já zírám na to, jakoby kolik lidí je ochotno dělat ministry bez těchto zkušeností. Já když si představím, že by mě někdo oslovil, abych dělal ministra, třeba jenom ministra kultury, což bych teoreticky mohl rozumět, že? Abych to nevzal, protože tomu vím, že tomu nerozumím. Nerozumím celé té prostě, jakoby to, celému tomu systému. Já tomu nerozumím. Já bych se vyděsil, kdybych to měl dělat. A tito lidé prostě normálně jdou dělat ministry vnitra, nevím čeho všeho. Jako kdyby nic. A to svědčí taky do jisté míry prostě o hlubokém neporozumění toho, co to je velká politika. A už jenom tím, že vůbec se ochotní stát ministry, trochu prokazují s tou svou neskušeností zároveň neschopnost sebereflexe. Prostě to je bohužel taky problém. A myslím, že to hezky reflektuje v tom, že když se dávají návrhy na to, kde uspořit, tak na Slovensku i v Česku se říká škrtejte státní úředníky. Ty jediný experty, který tam máme, a přitom všechny ty studie ukazují, že kdyby se měl o polovinu méně ministrů, ale o polovinu víc úředníků, tak by možná jako půlka těch věcí fungovala lépe. Co mi přijde podobné na Slovensku a v Česku, je to, jak vlastně vláda dává šanci té opozici, jak se oslabuje, ať už je to, že Richard Sulík nechce a říká, že je nemožné vládnout s Igorem Matovičem, který dělá všechno pro to, aby s ním nikdo vládnout nechtěl, nebo to, že vlastně dneska ve vládě, české vládě, dokonce Petr Fiala křičí na Ivana Bartoše, že změnili Piráti stanovisko k panu Mlejnkovi, kterého původně teda jako asi nějak tak podpořil, ale ne úplně nějak jako nahlas, ale pak řekli, že to je problém. A už v té vládě české se tvoří nějaký konflikty a neumím si představit, že Petr Fiala na někoho křičí. Pro mě to je vlastně jako úplně věc ze sci-fi, že by někdy byl schopen zvednout hlas, ale očividně se to podle svědeckých jako výpovědí členů vlády stalo. A my dneska máme schůzi sněmovny, kde se hlasuje o nedůvěře, vyvolali hnutí ANO a SPD a je teda úplně jasné, že to nedopadne, protože to by museli hlasovat proti své vládě třeba Piráti a to se taky nestane. A ty důvody, proč ta schůze je, jsou vlastně trošičku absurdně formulovaný, že tahle vláda kryje organizovaný zločin a podobně. Tak to mi trochu symbolizuje to, co se děje na Slovensku, když opozice mluví. Tak jak to, že ta vláda se takhle nabíhá v těch obou státech, proč to se to nedá dělat líp? Já vlastně v něčem je pro mě překvapení, že se tady dávají takhle ty lehký body těm opozičním poslancům, Milane. Andreo, to je prostě, pro mě to záhada, byla by to pro mě záhada, kdybych neznal ty politiky. Občas jsem s nima mluvil a ptal jsem si jich, jak můžete dopustit to, že tato vláda prostě kolabuje v očích veřejnosti, je to
nejméně oblíbená vláda, je nedůvěryhodnost této vlády na Slovensku nemá historický precedens. Je to nejnižší důvěra ve vládu za celých 32 let slovenské demokracie. A říkám jim, jak můžete dělat věci, které evidentně nabíháte vlastně, nebo podporujete to, že se prostě při současných volbách, nebo ať už jakýchkoliv, prostě dostane k moci nedemokratické síly. Teď vy sami nejenom, že podkopáváte větev teda pod sebou, ale i pod celou společností. A odpověď, Andrejo, je taková, to není tak špatné, jak to vidíte. To se všechno srovná. To vůbec není tak zle, jak to vy vidíte, vy novináři. Oni si nepřipouštějí, jak je to opravdu zlé. Oni to prostě nechtějí vidět. To je normální, opravdu to je slepota takového zvláštního ražení, které politici možná mívají. Říká se tomu odtržení od skutečnosti, ale ono to tak opravdu je. Oni nechápou, na jaký průšvih zadělávají celé zemi. Oni to prostě nechápou. A tam je navíc ještě vážnější, že ta veřejnost to vidí ještě hůř než ty novináři. To znamená, ta jejich představa je tomhletom naivní. Ale k té tvé otázce, já bych to rozdělal. Já si myslím, že vůbec to nechci jakoby zlehčovat vůbec, ale to, co se stalo Vítu Rakušanovi a Česku, je takzvaně, bych řekl, provozní chyba. Ta se stane chybná rozhodnutí, zatím vlastně ne s fatálním důsledkem, to znamená, můžou to napravit. A jak říká i Milan, už není šéfem a je krok k nějakému řešení. A to, co je na Slovensku v tomto, v tuhle chvíli, tady ten konkrétní příklad, vnímáme jako hůř, protože to je vlastně téměř cíleně vytvořená chyba. Prostě Igor Matovič ví a musí vědět, že se celý ten příběh dá rychle vyřešit jedním odchodem. Takže, jak se říká v tenise, je to nevynucená chyba de facto. A myslím si, že v tom je to vlastně horší, protože se to tak na té společnosti páchá. To, že při vládnutí se dělají přehmaty, prostě to tak je, když jsou hodně velké, tak prostě to má potom jako vážnější konsekvenci. Takže tady bych to odděloval jenom s tím, jak jsme už zmiňovali předtím vlastně oba, bylo by jako dobré, kdyby ta politická reprezentace se dokázala, ale moc tomu nevěřím, do budoucna poučit a vytvořit si víc ty odborné týmy. U koho paradoxně jsem to nejvíc v posledních letech viděl rozpracované nebo nákrok k tomu, bylo v minulém období u Pirátů, kteří si vytvořili spoustu těch odborných platform, což potom po těch volbách, kdy jim to teda zničilo téměř kompletní ten poslanecký klub a celou řadu i vlastně těch týmů, tak to se to oslabilo. Ale vlastně mě zaujalo, že strana, která je vnímaná jako anarchistická, tak vlastně svým způsobem byla systémově našlápnuta nejlépe k tomu, aby tady tenhle ten trend změnila. Pojďme ještě na chvilku krátce k energetické krizi uvnitř Slovenska a Česka. My jeden z nás nejsme ekonomičtí experti, nejsme experti na to, jak se vyvíjí trh s elektřinou či plynem, ale zajímalo by mě možná z toho novinářského pohledu nebo z toho pohledu pozorovatele politického života, co je jedna věc, která by jako zlepšila to dění uvnitř těch zemí. Jo? Jakože ať už je to lepší vysvětlování nebo nějaký krok, protože zatím slyšíme spoustu nápadů, třeba v Česku se hodně mění retorika ODS, kdy dokonce jako dlouhodobí straníci mluví o tom, že zasahovat do trhu s elektřinou musíme a že vlastně neexistuje nic jako objektivní právo na zisk, což když říkal ministr spravedlnosti ve sněmovně Pavel Blažek, tak půlka lidí si to musela pustit znovu, jestli vážně to říká dlouholetý straník ODS. A Martin Kupka, ministr dopravy, říkal, že už by se měla ODS vykašlat na ideologii, pokud jde o to, jak se dneska řeší ta situace. Ale jsou to pořád jenom nějaká slova, která možná jako něco naznačují, možná ne. Ale co je podle vás takový jako první krok, který by se měl v téhle krizi udělat, aby ten podzim nebyl tak hrozný? Já myslím, že to je, jak je to vždycky, každá krize je také příležitost. A v tomto smyslu nedávno jsem četl Martina Wolfa z Financial Times, které prostě, jakoby, nebo ani četl, to byl podcastu, jakoby reflektoval svých 40 nebo kolik let svého psaní o ekonomice. Je to dnes z nejváženějších ekonomických komentátorů. A sám přiznával,
Jak teda přešel od ekonomického liberála, nebo spíš neoliberála, k vlastně mnohem umírněnějším konceptům, ale hlavně jak jeho zkušenost, a byl hodně sebekritický, mu řekla, že prostě ekonomiku nelze oddělit od politiky, že to je jeho poznání. Že prostě mít pocit, že ekonomika je sama o sobě, prostě neexistuje. Což ukázala finanční krize kromě jiného, ale ve špatném světle. No a teď je příležitost, když na to přijde. Protože ta krize je způsobena samozřejmě prostě různými faktory, kromě Ruska, ale taky tím, že prostě spousta těch energetických firm jsou soukromé, které prostě hledí na zisk. A třeba dneska prostě část energetických firm samozřejmě trpí, protože jsou postaveny na plynu, ale část třeba na solárních a tak dalších mají obrovské zisky. Protože to mají prostě, protože vysoké ceny energie a oni přitom mají jenom tu samou, jakoby ty samé náklady jako předtím. A tady musí vstoupit do hry politika. Prostě není možné. A to já souhlasím, že i ODS bude muset i na Slovensku, i Sulík dokonce, a už to taky dává najevo, byť to dělá nerad, prostě musí vstoupit do ekonomiky a začít prostě regulovat to, co je dneska, je naprosto energetický svět je rozhašený úplně. A ta politika to musí vstoupit regulovanými cenami. A zároveň já souhlasím i s tím, prostě, aby regulovala zisky některých energetických firm, které mají nezasloužené. Je to vstup politiky do ekonomiky. Ale proto říkám, že to je příležitost, protože to znamená přehodnotit v podstatě vůbec celý koncept jakoby kapitalismu, jak byl vnímán ještě nedávno. No ono teď vidíte, že to prostě takhle nefunguje. Musí to být samozřejmě rozumná politika, ale v tomto případě bych řekl, že je na místě vyhlásit třeba něco jako nouzový stav, který umožní prostě té vládě zasahovat do ekonomického chodu, teda do energetických firm tak, aby ti lidé nepřišli, aby fakt nezmrzli. A myslím, že by to je správné, protože na jedné straně jsou to některé firmy mají zisky, které si nezaslouží. A jiné, které teda potřebují zase pomoc. No, a to může udělat jenom politika. Já naprosto souhlasím. Já jsem sledoval teď, u Václava Moravce byla debata, kde byla viceguvernérka ČNB, tedy centrální banky, a poradkyně potom premiéra a zástupce odborů. A bylo strašně zajímavé sledovat hlavně obě dámy, které jsou inteligentní, schopné, vlastně co v posledních letech rád poslouchám, co říkají, ale bylo vidět, jak ta jejich řeč a argumentace se trochu nachází mimo čas a prostor. Že ta doba se opravdu jako mění a že celá řada těch jako vlastně ekonomických floskulí už při vidině toho, co je před námi, se prostě hroutí. Klasický trh a možná i klasické pravolevé vidění může řešit celou řadu témat ve vztahu míra svobody, míra zásahu státu, regulace a tak dále. Pokud to vychází ideálně z vnitřních starostí těch zemí. Tady je třeba říct, že vůbec to pravolevé dělení vzniklo v době, kdy třeba globalizace téměř ještě vůbec nebyla, nebo v nějaké menší míře. A postupně se jakoby proměňovala, pochopitelně. Ale dneska si vyjít jako s takovou tou jednoduchou frází, že se vlastně nemá moc jakoby pomáhat nebo zasahovat, protože prostě to není dobře. Ve chvíli, kdy jsou tady síly a vlivy, které třeba ti drobní podnikatelé nemůžou vůbec ovlivnit, jako nedává logiku, protože představme si, že vlastníme malou firmu. Jo? 10 zaměstnanců, platíme daně, jsme zodpovědní a snažíme se chovat dobře k těm zaměstnancům a najednou roste inflace, roste cena za energii, dostanu účet, který bude 5, 7 násobně, 8 násobně vyšší než předtím. Co s tím mám udělat? Jsem nic neudělal špatně, nerozhazoval jsem peníze, nechoval jsem se rozhazovačně, nekupoval jsem si letenky strašně drahý na drahou dovolenou, ale prostě nemám na to peníze.
A ten stát, jestli má mít nějakou roli, podle mě, aspoň někde, tak je to v tuhle tu chvíli. Já nepotřebuji, aby zasahoval a pomáhal v době, kdy se nic neděje. Ale v tuhle tu chvíli si myslím, že to je přesně ten moment. A myslím si, že jestli česká vláda obecně dělá nějakou chybu, tak je to ve snaze hledat řešení a i v té retorice, která by těm lidem dala najevo, že jsou na jedné vlně. Já myslím, že už jsem minule tady říkal, že obrovský posun je, že konečně ODS nemluví o lidech, kterým se nedaří, jako že jsou to lenoši a tak dále, což dělala v minulosti a kopala si v tomhletom hrob. Petr Fiala je mnohem sofistikovanější. Nicméně myslím si, že tuhletu situaci zatím v celé řadě věcí podceňují. V rychlosti rozhodování a i v komunikaci vůči té veřejnosti. Pojďme na, už můžu říct, tradiční otázku na závěr. Co vás zaujalo v druhé zemi za poslední měsíc? Kdo chce začít? Riku, začni ty. Už zase já, jo? No, já jsem teď byl 2 týdny na Slovensku, takže mě tam zaujala celá řada věcí. A jo, vlastně zmíním jednu věc, já jsem teď tak jakoby přemýšlel. A vlastně bych vyjdu tady s Milanovi výborné eseje reportážně, kterou měl z putování po Slovensku. A měl tam jeden postřeh, který vlastně úplně trochu změnil moji optiku nebo dívání se na veřejný prostor, kdy tam zmiňuje, že i lidé, se kterými se potkával a se kterými mluvil, tak zmiňoval, jaký je velký rozdíl mezi slovenským a českým veřejným prostorem. Jo. A já musím říct, že a i v těch textech si dávám strašně pozor na to, aby to nikde nevypadalo, že Česko je dál než Slovensko, protože to není pravda. I v té politice, když tady mluvíme, tak máme spoustu stejných problémů. Ale Milan mi otevřel a ti jeho v vozovkách respondenti oči, že opravdu se člověk podívá na rozdíl veřejného prostoru na Slovensku a v Česku, tak ten rozdíl je obrovský. Od menších obcí, ale až i po ta města. Já jsem vlastně po dlouhé době v Bratislavě šel takovou tou klasickou cestou, kterou asi chodí turisti. A tam třeba ten smog, jak se říká, jako ten vizuální, který je jako nulová snaha říct si, dobře, tak tohle je třeba stará část města, tak tady by to mělo vypadat trochu dobově, jinak jako skoro není. Ten rozdíl, tím neříkám, že Praha dokonalá vůbec, ale přeci jenom tam ten rozdíl v tom vztahu k tomu veřejnému prostoru vidím a přijde mi to zajímavé. A schválně, protože jsme teď mluvili hodně o těch vysokých tématech, tak jsem zvolil tohleto nízké, protože mě to vlastně celou dobu, co jsem po Slovensku a i v té Bratislavě chodil, brnkalo do očí. Tím spíš, že tu Bratislavu mám strašně rád, protože myslím, že k životu je to celkem ideální město. Milane? No, já jsem, mě zaujala, teda samozřejmě také díky respektu a reportáži Ivany Svobodové, Babišova kampaň a co se kolem toho děje. A protože to je samozřejmě jenom zprostředkované, no ale tak Ivana Svobodová to zprostředkuje tak, že mám pocit, že jsem tam byl na těch kampaních. Pro mě bylo strašně zajímavé, nejenom teda to, jak je ten Babiš neuvěřitelně. No, to se dá srovnat samozřejmě, Fico je ještě horší, když na to přijde možná svým způsobem. Ale zajímaví jsou ti lidé, kteří ho tam podporují v těch debatách různých, které tam ta Ivana popisuje. A ty argumenty těch lidí, převážně dobře, jsou to možná většinou starší lidé a tak dále. Ale to je zajímavé, že jsou velmi často jakoby jsou úplně výsostně ekonomické ve smyslu Babiš nám dá víc peněz, nebo já se mám prostě špatně a Babiš mi slíbí lepší život. Souvisí to s tím, že za komunismu bylo líp, jako spousta lidí to takhle říká, že vlastně to jakoby je to částečně zvláštní nostalgie za tím komunismem nebo za tou jistotou a lepší, ale je to všechno, se to točím kolem peněz. Všechno ta argumentace. Na Slovensku, kdyby přišlo k takové debatě, k takové kampani, tak tam bude víc ještě jiných jakoby, dalších linií těch útoků nebo témat a budou třeba kulturní. Budou jakoby hodně o demokracii anebo nedemokracii, nebo o fašistech a nefašistech.
možná kulturně demokratických tématech svým způsobem možná bych řekl, že vyváženě s těmi ekonomickými argumentami. V Česku mě přišlo zajímavé, že ti lidé jsou tak jako by všechno to je o těch penězích pro ty lidi. A to mě tak jako by překvapilo. Tak moc děkuju a za měsíc se těším. Ahoj Milane. Ahoj Andrejo, tak za měsíc. Ahoj Jiriku. Ahoj a nashledanou. To byl československý podcast, na který se můžete těšit každý první týden v měsíci. Se mnou ve studiu byl Erik Tabery a Martin M. Šimečka. Od mikrofonu se loučí Andrea Procházková.